Takže já vás všechny zdravím u 19. dílu ze hry Minecraft, z naší Let's Play série. A v tomhle díle, jak jsem říkal v minulém, ono je zrovna začíná večer, budeme dobíjet spawner. Našel jsem si ještě jeden, který, jiný teda, který je blíž a je v podstatě hnedka tady. Takže já tam okamžitě vlítnu. Vezmeme si torčky. A hrozně to schytáme! Kde mám ten meč? Rychle. To tady. Osvítit. Všude. Kdekoliv. Tak. A je večer. To mi neubral nic. To byl nějaký trošku divný skeleton. OK. Tak jo, máme teda ten spawner, to bylo nějaký moc rychlý. Já jsem to chtěl pomalejší, já jsem myslel, že ten... To není fair. No jako jo, dobře, je to fair vzhledem k mým bojovým skillům, jo, ale... Tak se mrknem, co tu máme. Redstone, sedlo, gunpowder, tohle, další name tag. Tak tohle je dobrý. Sharpness trojkamber, který jako, mega, tak s tím nesmím umřít. Hlavně teďka. Bude vtipný, jestli umřu. A tady, no, nic moc, no. Železo, name tagy a kyblík. Dobře. No. Tak tohle je teda na skeletony. Já jsem myslel, že chce jich spawnout třeba jako víc najednou. Dobře, tohle bylo nějaký moc chabý. Tamhle nám svítí dále pavoučí očka. A já. No. Možná bych začala rovnou dělat tu farmu. Ať to máme v jednom díle. Ale nemám tady sebou, teda asi uklidím všechny tyhle ty věci, protože jsem schopný o ně během lusknutí prstů přijít. Tak. To bychom měli. Tak, teďka. Máme tady tu místnost. To tady doházím a začneme dělat rovnou tuhletu farmu. Jinak asi jste si všimli, že tenhle týden nebyly moc teda videa. Bylo to z toho důvodu, že jak jsem byl na horách, tak jsem musel dohánět spoustu školy. Takže jsem vůbec neměl čas natáčet. Takže mrzí to i mě, já jsem se na to hrozně těšil, chtěl jsem to dělat, ale bohužel tak. Aspoň máme teda díl teďka ke konci týdne pracovního. Si vykopu ten mossy stone. Ten je hezký. Sice jako dá se vykraftit, ale ještě jsme nebyli v džungli. Takže si to tady hezky vykopem. Tak, hele, si to vykopem. Jo, a rozhodl jsem se, že ty videa bych dělal pravidelně. A asi rozmyslel jsem, nebo ne rozmyslel, ale byly by to 3 videa týdně, tedy toho musí stát nějak hodně. Byly by to 3 videa týdně s tím, že by bylo video v úterý, pak se kouknu do poznámek. Jo, v úterý se nedokážu zapamatovat ani 3 dny, to je fakt strašný se mnou tohleto. Úterý, pátek a neděle by to bylo. Takhle tyhle ty 3 dny. To jako rovnou všechno. Je to z důvodu, že v ostatní dny mám buď jako hodně plný, nebo nemám úplně moc prostor natáčet. Teďka se to nějak rozjela se to tady ve velkým, škola a všechno, blíží se všechno možný i nemožný, takže to bude takhle 3krát týdně, aspoň to bude i pravidelně. Donutím se k tomu jako dělat to pravidelně a ne jako kdy mě napadne. Možná jako videa budou
Možná to bude někdy jakože takový random, prostě něco natočím, protože se mi hrozně bude chtít. To nevylučuju, ale spíš to bude hlavně v těch 3 termínech. Takže takže takhle vám to říkám, a abyste to věděli a neprošvihli nic. Tak, takhle jsme tady vykopali ten moststone. Uhlí tady, to vykopu, až tady budu kopat tu farmu. Můžu to nechat takhle v tom kablu, to je v pohodě. Jo, ale takhle si to tady zabarikádu trošičku. Trošičku sem hodím. Tak a ještě. Tak, budeme tady mít jenom takhle jeden východ. Super. Jinak, já jsem tady právě vyšel jsem k tomu druhému spawneru. Ten je nějakých pár set bloků nějak tamtím směrem, myslím, nebo tamtím směrem kousek. A tady dole v podstatě, jak to je otorčkovaný, tam dolů do ty díry, tak tam je taková krásná obrovská trhlina, takže tam se taky určitě podíváme. Já mám jako plány, který bych jako chtěl dělat, máme tady jako sepsaný, ale očividně se k tomu zase nedostanu. No jako mohl bych, ale to bych zařadil zase tohleto na nějaký druhý místo, nebo ne druhý, ale další, to mám skoro tak to drsný. Ale takhle jako že dozadu, takže že by to bylo později, ale to vás nechci připravit, protože ta trhlena je fakt pěkná. Je tam hodně železa. Jsem jenom takhle jako kouknul, co tam je za suroviny po cestě, je to obrovská spleť chodeb, takže tam možná narazíme ještě na nějaký spawner, nevím, možná tam, já jsem to trhlenu vůbec neprozkoumával, takže je možný i, že tam budou nějaký opuštěný doly, nevylučuju, nekoukal jsem se, jenom tak jako jsem došel na okraj, kouknul jsem se, řekl jsem, trhlina, to je super, někdy se sem půjdem podívat. A to bylo všechno jako. Víc jsem nedělal, protože jsem chtěl co nejrychleji dojít k tomuhle spawneru, protože mám dneska ještě před sebou nějakou prácičku, kterou musím dodělat. A není to úplně jednoduchý. Tak. To tady vykopu takovouhle místnost. Kolik to tady je? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Dobře. Přemýšlím, takováhle místnost by mohla stačit. Si tady jenom hodím pomocný blok nahoru. Tak. A jako mám zaplou obtížnost. To by se to ani nespawnul, ale je zajímavý, že jenom jeden se teda spawnul. Ha? Jste parchante. No, takže tak. Tohle mě tady štve, to si fakt vykopu teďka. Vykopal jsem jenom nějaký uhlí, takže mám trošku víc levelů. To je asi všechno, co jsem dělal za kamerou. Já jsem vůbec neměl čas, takže jsem ani nepokročil s tou mob trapkou. Mám to všechno napsané na papíru, co musím udělat za kamerou, že mob trapku, ty farmy dýňový a melounový musím dodělat. A mám najít to taky džungli a poušť. Ale máme fakt hrozně daleko. Nejbližší poušť, myslím, jsem našel, ale zase pak našel jsem jednu poušť na jednu stranu od baráku a druhou na druhou. Jakoby takhle vždycky na opačnou stranu. A pak vedle té jedné byla normálně jenom voda a vedle té druhé tak byl rovnou prales, dost jako obrovský prales. Pak jako když jsem se tam koukal a jenom tak jako letmo jsem se tam jako kouknul, tak to bylo fakt obrovský a nechtěl jsem se tam jako úplně ztratit. Takže bylo to obrovský. Nenašel jsem tam teda žádnej ten džungelní chrám, nebo jak to mám říct. Ještě není den, ale už se rozhodnil, jak tak koukám. Takže to jsem bohužel nenašel, ale to nevadí. To můžeme najít potom. A pak ještě hned vedle toho byl mushroom biome, což je taky super. A teďka přemýšlím, jak to mám
dodělat. Si vykopu ještě jednu dolů. A uvidím, jak to udělám. Jako ono se to, není to zas tak daleko tenhle ten spawner. Ale asi bych stejně udělal jako k tomuhle tomu nether zkratku, abych to měl rychlejší. A nebo metro podzemní, to by taky šlo udělat. Já plánuju hrozně moc věcí udělat si tady jako metro podzemní, jako tady v tom světě, když se mi nebude chtít chodit prostě přes nether. Jsem viděl, jako kdo se tu něco spawnlo, tyjo. Když se mi nebude chtít chodit prostě přes nether, tak si tady prostě nasednu do minecartu a odjedu si kam budu chtít. Bylo by to, přemýšlel jsem, že bych to udělal jako na výhybky, normálně, že bych tam vedl redstone signál a měl bych tam prostě napsaný kam co vede a takhle bych to normálně převážel sebe i všechno možný. Plánoval jsem udělat v tom branch mineu, že ho dám ještě že ho udělám vícepatrovej, že ho teda dám ještě o pár úrovní níž, aby jsme měli větší šanci najít teda ty diamanty. Netěžil jsem vůbec za kamerou, nic jsem nebyl v nedru, jenom jsem prostě tady prozkoumával a koukal si po jakém spawneru a těch věcech, protože to je úžasná věc. A je z toho hodně surovin, no hodně, ale jednoho typu samozřejmě, podle toho na co narazíte. Bude mít hodně kostí, šípů a luků. V singlu jsem taky našel skeleton spawner a nebyly tam ani zdaleka tak dobrý věci jako tady. Na to teďka jsem měl fakt štěstí, řekl, že tady byly fakt dobrý věci, prostě jako knížka Sharpness 3 a prostě Unbreaking 3, to je fakt úžasná věc. To si pak hodím přes kovadlinu na meč a to bude fakt úžasný. Pak si tam můžem přidat ještě nějaký. Já jsem chtěl jako enchantovat hlavně knížky, možná už jsem to někdy říkal. Chtěl jsem enchantovat hlavně knížky, abych to tam mohl rovnou pak plácat na ty meče a nemusel zkoušet vždycky štěstí, padne to, nepadne to. Takže to by bylo, to jsem chtěl takhle enchantovat. F3 si můžu dávno vypnout. A přemýšlím, že na téhle úrovni už by byla voda. Tak jsme vysoko. To je ideální. Na téhle úrovni poteče voda. A já mám jenom... Jo, ale já jsem vlastně tady našel kýbl, takže to je dobrý. Takže budeme mít 2 kýbly. Já bych si holt jeden udělal, no. Takže si pak skočím ven pro vodu. Aby jsme měli čím to si zalejt tady. Jinak asi to udělám normálně tím stylem, že teďka si přesně nepamatuju, jaký načasování má být, aby jim zbylo 1 srdíčko, to se pak kouknu, ale já stejně teďka nemám ty repeatery, jako by to bylo zpožděný. Takže to si budu muset dodělat repeatery, budu muset natěžit redstone, mě se jak teďka hrozně plete jazyk. Budu muset natěžit redstone za kamerou, ale toho je tam spousta dole, takže to nebude zase takový problém. Tady to jenom zaházíme. Chci vám hrozně moc poděkovat za veškerou podporu, kterou a důvěru asi ne. A teďka to budu muset stopnout, protože by se mi to za chvíli vyplo, protože mám zase málo místa na disku. Takže já udělám teďka menší cut a za chviličku budu zpátky. Takže za chvíli. Tak jo, nějak to vyšlo a jsme zpět. Nic jsem tady neudělal. Doufám, že mám teďka zaplý mikrofon. A jo, měl bych mít. Jo, jenom jsem dal torčky, doházel jsem tady tu zeď a šel jsem si pro vodu. Nic zajímavého. A teďka jak to vymyslet, kde budu stát? Si tady, anebo tady? To je otázka. Chci udělat co nejblíž vchodu. Takže to udělám asi takhle. Že
sem hodím tu vodu. Sem hodím druhou vodu a jdem. A jdem. Takhle klasicky. Pojď. A ještě jednou. Jo, super. Tak a teďka to tady ještě trošku vykopatí. Protože to teče až dozadu. Jo, je to tak. No, teďka doufám, že se tady ten spawne najednou. Dobrý, v pohodě. Nic se nestalo. Tak. Super. Cože? No, dobrý. Asi to dělá profesionalita prostě. Tak kdyby tady byla díra, tak bych se fakt naštval. No. Udělám to tak, že v podstatě tam, jak je ten vchod, tak tam bude taková místnost, která bude trošku pod zemí. Protože, že jo, ten spawner je tamhle ve vzduchu. Jo. A ta místnost bude tam tím směrem v podstatě kousek. A bude to taková tam klasická věc, že tady spadnou do tohohle toho kanálu, který tady teďka vykopu. Tak. A naplaví je to v podstatě všechny na jedno místo. A to řekněme, no, někam tam. Hop. Už, ale to odplavu při tom kraftění. Já odplavu. Čekat. Tak. Ne, dobrý. Tak. Jdem si udělat další krumpáč. Jenom na tohle už jsem spotřeboval 3 krumpáče. 2 vlastně. No, tak to je ještě v pádě. Jestli jenom 2, tak to je cajku. No. Tak. Tady poplavou, plav. Super. Jsem si mohl vzít rovnou ten kýbl s vodou. Cedulku jsem si měl vzít. A to neudělám tady. Nemám, protože nemám dřevo. Jsem ale dřevo, nemám dřevo. OK, tak to necháme na potom. Zatím to tady vykopem. Máme čas. Najím se. Budu svítit. Tak. Čekat, kolik to je. Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Raz, 2, 3. OK. A teď já to vlastně můžu zastavit cedulkou. Takže to je v pohodě? No, kterou nemám, ale víte co? Víte, jak to myslím, že jo? Určitě jo. Oh yeah. Nemám šajna, kam jsem se prokopal. Ale jsem venku. Se tu označím a zase zakopu. Tak. Děláme se takovouhle menší místnost. Tak. Ale železo, výborně. To mi ale vůbec nevadí. Tady, dobrý. Dobrý. Vykopem to tady. Dobrý. Jo, tady už to vlastně jde ven, co? Tady už to vlastně jde ven? Ne, nevede. Cože? Kudy to vede ven? Tady? Tady. Jistě. Tak a stejně jsem nic. Jo. Vím, kde jsem. Dobrý. Tak. Tohle to hrozně vadí. Tak, dobrý, lepší. No snad poznám. Možná. Jo, tudy připlavou.
Aspoň trošku si to tady zvelebíme. Tak. Jo, ale já tady, že budu muset udělat nějak tu místnost na to, aby to mačkalo. Takže to bude ještě větší. No v podstatě nemusí být. Takže jo, připlavu po téhle úrovni. Tady spadnou. Raz. 2 dolů, aby nemohli vyskočit. Takže to tady půjde všude o 2 dolů. To je jednoduchý. Uhlí? Jo. Blik. Blik. Jistota, jistota. Tak. Gle. To tady teďka jenom vykopu tak na hrubo. Protože nemám plně všechny věci na to dodělání té farmy, takže to vykopu takhle na hrubo, aby to bylo... O, železo si vykopem, to nevadí. Tak. A oni spadnou sem. Jo. Tady bude sklo. Všude. Spadnou sem. A tady v podstatě takhle sem. Čekat, tak to uděláme. Že tady budou pistony. Takhle tohle sem půjdou. Ty se vysunou. A budou vysunutý... No, jak dlouho budou vysunutý? Tady teďka potřebuji udělat místnost. Celkem velkou místnost. No, nevím, jestli celkem velkou, ale... relativně velkou. Aby se sem vešel všechny ten obvod. Se teďka přesně ani nepamatuju, jak to má být, ten obvod, takže... Teďka se o něj ani pokoušet nebudu, protože nemám nic. V podstatě na ten obvod, takže to si nedohážu. Si za kamerou natěžím redstone a tak. Natěžím si redstone, udělám si repeatery. Oh. Jo, tak tady ne. Tady pod tím může být. Tak, super. Tak, řekněme takhle, ideálně končí tu hlína. Tak. Tohle to vykopem, nemám sice lopatku, nemám, ale tohle je celkem v pohodě ještě. Horší by bylo kopat tu mobtrapku takhle rukou, to bych asi umřel. Tak, tohle není složitýho. V podstatě, že jo, funguje to prostě jednoduše na nějakém tom principu, že tady do těch pistonů bude prostě takhle přes blok přivedený takhle tudy redstone, tím, že bude ovládat tenhle i tenhle piston, oba dva, který se vysunou a bude to, že já tady zmáčknu páčku, tak vyšle signál. Tak, takhle tudy vyšle signál. A tady bude 1,000,001 repeater. Hrozně moc jich tady bude. Nevím přesně kolik. Kouknu se přesně na to, kolik jich tady má být. Aby to bylo, že budu hitovat na... že to bude na jedno srdíčko. Jo, vlastně tady to být nemůže. Tak, tady to ne. Jo, tak. A další železo. A když to člověk potřebuje, tak ho nemůže najít. To bylo vtipný, když se prokopal do té jeskyně. Snad ne. Tak, dobrý, dál kopat nebudu. Tohle by mě tu nerušilo, tak vykopu. Tak a nazdar. Tak. Svítit. Důležitá věc. Nesmíme nikdy zapomínat.
super. Akorát. Nevím, jestli tato místnost bude stačit. Doufám, že jo. Mohla by, ne měla, ale mohla by. Nevím, jestli měla. Tak jo. Se kouknu. Jestli už jeden. Bude jeden, už se rozednívá. Takže to uděláme. Tak. Jsem něco chtěla, nevím co udělat. Nevíte, co jsem chtěl udělat? No, sklerotik. Tak. Tak. Tohle to si odnosím domů. Kalešuju, prozedni se. No. No tak. No. A takhle to je v podstatě hotový. Teďka už jenom tady. Tady v podstatě nic. Tady jenom vykopu tyhle ty bloky. Takhle to mě spláchne dolů. Tady bude další proud vody, který poteče takhle sem, kde bude sklo, na tom bude cedulka, aby tam ta voda nevstekla. Skvěle to udělají bum. Aby se mohli jaký utopit. Ne, takhle. Pak až jich tady bude hodně, tak já zmáčknu tlačítko, to vyšle signál, bude tady hodně repeaterů, aby to ty pistny drželo dlouho otevřený. A kouknu se, na jak dlouho to teda má být, aby to bylo přesně na to půl srdíčka, nebo přibližně kolik to má být. Jo, půl srdíčka. Takže tak. 27 minut, myslím, že ideální. Sice fight to moc nebyl, spawnul se jenom jeden. Čekal jsem to teda jako ne. Really? Teď začne pršet. No, dobře. Dobře. No. To by bylo všechno. Já se s váma pro tento díl rozloučím. Pište mi do komentářů, co chcete dělat v dalším díle z této série. Já mám něco v plánu, ale přemýšlím, že ty plány změním, protože ta trhlina je fakt úžasná a je hezká a mohly by tam být další věci, takže bych jsem ji prozkoumával. Můžete mi napsat, jestli trhlinu nebo něco. Já mám v plánu nějaký farmy v tom našem doupěti. Tohle to nevím, jak dlouho tady nechám, dokud si vzpomenu, že to mám odníst. A příště si zapojíme teda tady dole ten redstone, to by nemělo vyjít na celý díl. A koukneme se teda do té trhliny. Tak jo, jak jsem teda říkal, já se s váma loučím. Budu hrozně rád za like, potěší to mě a najdou mě, motivuje mě to, pochopím si z toho, že vás to baví a najdou mě díky tomu i další lidi, takže za to moc děkuju. Budu rád taky za komenty, všechny je čtu, protože jich zatím není moc, snažím se na všechny odpovídat, pokud to je nějaká srozumitelná věc, zatím tam všechny srozumitelný byly, takže to je super. A budu rád, když to třeba budete sdílet, nebo o mě řeknete někomu, komu myslíte, že by se to mohlo líbit. A to bude asi teda úplně všechno. Já se s váma loučím, ale to už jsem říkal. To je jedno. Tak jo, tak se uvidíme příště a ahoj.